Pojďme se podívat, jaké typy kosti máme z hlediska jejího anatomického uspořádání. V lidském těle převažuje takzvaná trámčitá kost. Kolem 3/4 skeletu dospělého člověka je tvořeno tímto typem kostí. Jak vyplývá z názvu, kostní tkáň je zde uspořádána do prostorových trámců, v nichž je řada dutin. Na povrchu těchto trámců obvykle nacházíme buňky, které tvoří kost, čili osteoblasty. Nacházíme tam i osteoklasty, které si tam hloubí své erozní dutiny. V dutinách mezi kostními trámci nacházíme různé typy vaziva, různé typy kostní dřeně. Je to buď to žlutá nebo červená kostní dřeň. V případě červené kostní dřeně jde o retikulární vazivo s hojnými fibroblasty a krvetvornými ostrůvky. V případě žluté kostní dřeně jde o řídké vazivo, v němž převažují adipocity, tukové buňky. Tak přidám jen tam ta jádra excentricky. Vlastními trámci pak probíhají cévní kanály, kolem nichž bývají uspořádány lamely kostní hmoty a osteocyty. Jak se blížíme k povrchu těch trámců, tak se mění i převažující průběh těch osteocytů. Řada z nich na povrchu kopíruje vlastně povrch těch trámců. Takže popíšeme si, toto je jeden z těch kostních trámců. Trabekula. Tady máme na povrchu osteoblasty. Zde osteoklast. Tady jsou koncentrické jednotky kostních buněk uspořádané kolem cévního kanálu. Takovéto jednotce se říká osteon nebo Haversův systém. Tady jsou jednotlivé osteocyty. Ve svých lakunách. A tady je dutina z kostní dření mezi těmi trámci. Tato kostní dřeň je dvojího typu. Červená medula osium rubra, která je z histologického hlediska tvořena retikulárním vazivem. V němž jsou četné cévy, a to takové široké, velice prostupné, zvané sinusoidy. A pak tam jsou krvetvorné buňky. Všech řad. Ty budou probrány v oblasti, v kapitole o krvetvorbě. Druhým typem je žlutá kostní dřeň, medula osium flava, a to je vlastně tukové vazivo, jak jsme si naznačili tady. Tady jsou cévní kanálky.
Dalším typem kosti je kost kompaktní. A takovou podobu má asi čtvrtina kostní hmoty v těle dospělého člověka. I zde převažují ty osteony. Máme zde cévní kanály, kolem nich jsou uspořádané lamely mezibuněčné hmoty a mezi nimi osteocyty. Takových přibližně soustředných kruzích nebo elipsách. Každý ten osteocyt pochopitelně víme, že má svoji detailní morfologii, své výběžky, a kterým je protkává celou kost, jejími kanálky a podobně. Sousední cévní kanálky jednotlivých těch osteonů spolu mohou být anatomicky propojeny. Takže tady máme jeden osteon. Pochopitelně si představujeme prostorově celou tu strukturu. Tady by byl další osteon. Tady dochází ke kontaktu těch dvou osteonů. Ty osteony jsou struktury, které podléhají stálé přestavbě, což se projeví pod mikroskopem tím, že najdete jednak pozůstatky starších osteonů, které byly postupně nahrazeny růstem jiných osteonů, tomu se pak říká intersticiální lamely, a jednak tím, že v čase se ty osteony vyvíjejí, mění, některé rostou, jiné se zanikají, tak jak se kost remodeluje. Na vnějším povrchu kosti převládá uspořádání osteocytů do takzvaných vnějších obvodových neboli cirkumferenciálních lamel a nad nimi začíná vrstva zvaná periost. Ta má vnitřní vrstvu, v níž nacházíme osteoblasty a další osteogenní buňky, které jsou připraveny se v případě potřeby diferencovat na osteoblasty a osteocyty. A pak je tam vnější vazivová vrstva, tvořená převážně kolagenem, a z té úplně vnější, v níž je uspořádání kolagenu typu 1 spíše paralelní, vybíhají silné svazky kolagenních vláken do samotného povrchu té kompaktní kosti a těmto propojujícím vláknům se říká Sharpeyova vlákna. Dostaneme-li se dovnitř kosti, tam je opět uspořádání podobné do třeba do dutiny, diafýze nějaké dlouhé kosti, akorát, že těm obvodovým lamelám říkáme vnitřní obvodové lamely. I zde je nějaká zásoba osteogenních buněk a osteoblastů, které se mohou aktivovat v případě například hojení, zlomeniny a podobně. A bývá tam tenká vazivová membrána, zvaná endost nebo endoost. Periost pochopitelně je prokrven. Stejně jako celá kost má velice bohaté prokrvení. Pojďme si popsat. Tak měli jsme centrální cévní kanál osteonu. Tomu se říká Haversův kanál. Cévnímu kanálu, který je propojením dvou Haversových kanálů, se říká Folkmanův kanál. Kolem toho Haversova systému jsou uspořádány lamely mezibuněčné hmoty.
pochopitelně i osteocity. Těch soustředních kruzích či elipsách. Celému tomu jednomu systému se říká osteon nebo Haversův systém. Na povrchu jsou osteocity uspořádány v takzvané vnější, obvodové lamely. A pak máme periost, v jehož vnitřní osteogenní vrstvě jsou osteogenní buňky. Vnitřní osteogenní vrstvě. A pak je tu vnější vazivová vrstva periostu. Dohromady tedy se jedná o vazivovou membránu zvanou periost. Česky o kostice. Jsou cévy periostu. Jsou tam pochopitelně i nervy. Zde máme vnitřní obvodové lamely. A endoost. Část kosti v lidském těle kostní tkáně je ještě uspořádána do takového specifického tvaru, kdy máte dvě plotenké kompaktní kosti, znáte to z plochých kostí lebky, a uprostřed je trámčitá, či trabekulární kost. Takovému uspořádání se říká diploe. Čili máme vnější a vnitřní kortikální kompaktní vrstva nebo lamina. A uprostřed mezi nimi sendvičovitě je spongioza. Spongioza je jiný název pro trámčitou kost, říká se ji také houbovitá. Spongiozní. Trabekulární. Podobně. A z makroskopické anatomie je známo, že distribuce té kompaktní a trámčité kosti, například u dlouhých kostí, je taková, že v epifýzách bývá na povrchu kompaktní kortikální vrstva a v epifýzách uvnitř pak bývá ta trámčitá kost, trámce obvykle sledují trajektorie sil, které zatěžují mechanicky kost, a v diafýze bývá zesílená kompaktní kost. Vlastní rozložení trámčiny a kompaktní kosti u jednotlivých anatomických kostí v těle se pochopitelně liší. Schématu doplním ještě dva pojmy. Vláknům kolagenu, které se promítají z periostu do povrchu vlastní kosti, se říká Sharpeyho vlákna. A
lamelám, které běží mezi jednotlivými ostony, se říká intersticiální lamely.